Oddělil jsem si prvé tři části auta. Interiér, kolečka a podvozek a kovovou konstrukci. A teď jdu ošmirglovat kovovou konstrukci a dělám z toho timelapse. Pokračuju, ale moc mi to nejde a rozhoduji si mezi dvěma barvama. Černou a takovou stříbrnou. Mezi touhle stříbrnou anebo touhle černou. Tak jsem se rozhodl pro stříbrnou a teď to půjdem nalakovat. Světla zkusím dodělat takovou žlutou. Uvidíme, jaký to bude, když tak to odlakovačem na nechty taky zkusím odlakovat a možná i červenou zadní světla. I don't think you heard me.